Nazdar, psychopati, máme tady vlahý egyptský podvečer. Přes den bylo skoro 40, teď bude nevím kolik, ale třeba 30. Nebo 20. 9,5. Fakt vedro. Tak, co vás čeká a nemine? Jsou to slíbené a již vlastně obrazem předeslané brikolose, které stropil Librosiček a maličkatý s Maruškou. Jo, můžeme říct, že tyto brikolose nejsou první a Librosiček a maličkatý nemůže úplně zkousnout Marušce to, že na něj zavolala policii, když nožíčkem bodnul Lábuse do nohy. Jo, pak za to vyfasoval 10 měsíců. Nicméně, to je vlastně úterý. Úterek. Dozvíte se, jak to má Hubas Lovakosema, zda bude brát penízky, kolik a tak dalas. A nicméně uvidíte vlastně i to složení, kdo je jakoby v ústraní, možná i z nějakého strachu a obavy právě s Liborosečka a maličkatého. Takže sleduj dalas. Pim. A jedem. Tam fouknem. Můžete si... Tady máte útěrky. Jsem vzal nějaký. To je jedno, tak si to dáte do toho dobráčku. A tady máte prostě vole, peřiny a deky. Nebo deky a ty polštáře, ne? Se využije, ne? Povlíkneš a... Tak. Jste spali, ne? Já čtu. Jo. Čteš? Jo, protože kurky může hrát tohle. Zas má ty svoje návady. Zas má? Já jdu si taky. Kdo tam je všechno? Všichni. Co tam? To je ve středu, ne? A to je na deňák. Jo a jo, vlastně jo, jo, máš pravdu. Tam to mají všechno objednaný a... Takže jednou týdně se takhle umejt, jo? Jakože... Tak aspoň něco. Ta není tady tolik bahna, tyhle, na to, že pršelo. Ale ráno tady bylo víc. Fakt? No. Jako jak pršelo, říkám. No, ale jsou totálně... Kamery už z práce, jak se staví, jaký je. A Liboros už nemá nic, ne? Ani u Adeli jako ty vína, ne? Já to nestavím, ale dneska ani nebyl zbaják, to je to vyhoda země. To je to, když to přišel, no, zbytečku, tak aspoň něco. Jedinej maká Jura, vole. Pro Libora tady údajně ne. Kdo? Pro Libora údajně nemakám. Oh, jo, víš, že jo, myslím tě. Víš, já ti dám hodně jedno víno. Toho. Zbaří se. Mě to nějak jako na to nebere, víš. To jedině bude, že by se zkoval. A nebo mu nedám žádný víno a odvezu to zpátky, víš to? O co jde? Mu dám prachy, jak si dojde, bo. Má tam poslední liter nebo kolik? Já jsem s takovým nedošel. No tak ty chodíš... Koupil jsem jenom víno, mladí jsem koupil něco. No. A ty chodíš furt, ale... Já jsem se nalítal, no. Jak to, že Ládíček a ty jsou tady? Přeji z toho, ne. Z papíru, ne. A oni berou nějakou kartu, si? Dího, ne. A? Že Ládíček nemůže mít kárku. Ej, trnice u toho. To je tenhle trnčák. On je kde? Sedí tam někde?
Ne, někam to odvez a vem si z toho jedno víno. A i když to uvidí, to je pojedno. To mě to nějak nebere, víš? Nějak mě to nebere. Já to dám. Čus. On už tam nemá víno u tebe žádný. Má? Počkej, stůj. Stůj, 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 stůj. Dobře, můžeš. Tady tomu tam dej. Tady to dám i druhý. Dík. Copak. Nazdar. Čo? Jsem ti něco dovez? Jo, tady jedny jsem ti vzal. Koupí si tabák. Tady máš ty. To je ta třicítka, se nabíjí strašně dlouho, ty vole. To je co? To je jako ví, myslím si, že třeba 20 hodin. To není možný. Je nabitá UV. Jako 10. To je mazec. To je ta stovka. Nebo to je ta vana, ne? Stovka. Je tam 100? Já nevím. Musí tam být, ale mi neříkej, že jsem jo, to... Jo, je tam 100. Stovenka? Je, jo. Tyvaj, to se nabíjí den a půl třeba. To je ta druhá jako ne, ale... Říkali, ale... Ta třicítka, to je úplně... No. To je blbost. Děkuji. Kolik má peněz? Nic. Ty jsi vybrala peníze. Brala jsi už? Jak to? Jo, přišlo mi papír. Jo, už to máš? Co tam máš? Jakože schváleno? Ty máš pěkně, čisto. Hele, běž si tam, když tak dovesem peřiny a píčoviny. Jo, jestli. Kdybys chtěla si vzít. Budeš mi čistý. Nebo čistý, prostě peřiny. Přiznání. Buro. To je pěkný, ne? Takže teďka vlastně dostaneš 2x4,8. Takže 9600. 9700. Což je dobrý, ne? Co, Maruško? Aha. Už je dobrá desítečka, ty vole. Kam to bude, co? Já jdu dneska taky si nabít do toho právě parbanku a mobila. Jo? No, takže mám... Jsi mohla mě dát, já jsem ti to mohl dobít. No. Ty vaříš? No, každý den vařím. Ty tady vaříš už, jo? Houbovou polivku a... Já jsem si říkal, že cítím houby. Nebo něco víš, jakože... Takže už vaříš pro ně ty, jo? Jo. To je dobrý. Já jsem u cíga, vole, nevím, co mu mám dávat. Jako má, vole, nemá peníze skoro žádný. Má jaký litr 12. Ale říkal, že ho bude živit i, takže... Nevím, co mám, jako... Pojď se podívat na ty peřiny. Než bude třeba chcát, nebo pršet, teda. Celé... Co je líbo? Já jsem chtěl s tebou mluvit vážně. O čem? To je mezi náma. Jo? Jsi chceš prachy, nebo? No, to si můžeš vzít k sobě. To bude těžký rozhovor. Jo. Já stanu, nebo musím jít bokem, aby to nikdo neslyšel. Jo, tak. No, vem si, co chceš a tak jim potom dej něco, ať si taky usou ruce nebo něco. Kam jdeš? Jsi trénovaný. Jo. Nejsi počúraný? Ale! A už se nepoptal, o čo máš špinavý záda? Já jsem byl v práci, kámo. Tak. A jedu sem rovnou, za tebou. To je, víš, to se maká rukama, kámo. To je co? Lidi musí vydělávat love, kámo. Já vydělávám celý život. Aby mohli žít, chápeš? A kam ty jdeš? S tebou potřebuji mluvit o samotě. Jo, tak pojď. Dáme fight. Tak jo. Co? Na noclehárnu jde. Můžeš těch malčinů. Jo, tak. Ty jdeš Maruško už? No, zase mám k domu, jsou ty věci na vyprání a... Dobré, děkuju ti, že jsi počkala. Není za... Hodně. Na co? Že vyšla pro to, aby on šel s Kárkou, ne? Ale já potřebuji s tobou mluvit. Jo, dík, tak pohled, ty vole, ne. Já nevím, co potřebuješ. No a co potřebuješ ode mě? Jo, tak my... Tady už, ale už tady nikdo není. Jsme tady jenom spolu, povídej. Dívej. Chce furt na mě volat policajti, kurva. Kdo? Stará. Kdo?
Nemůžu mluvit prostě, že ne. Jako ta? Ano, ano, ona. Maruška jako? Jo, že mě tady zmátěj lidi, já nevím který. Aha. Uh-huh. A když jsem řekl, že přijde Láďa Os, tak byli všichni posraný. A ještě ti ukážu jednoho člověka, toho Šišlavce. Kde? Toho Juru. No a co s ním? Oni chtěli tady všichni mlátit. Tebe? Jo. Pojď si sednout, Ligo. Nebude tě nikdo. Maruško, ty tady nikoho na nikoho volat nebudeš, nebo pocať půjdeš do prdele? To je první věc. Já ti to jenom říkám, že půjdeš do prdele. Já za mě volám policajti, držu mu, ty kundlo stará. Ty to není pravda. To je jedno, Maruško, jestli budeš dělat problémy, půjdeš do hajzlu. Vypadně ode mě, já kluci, ty kurva odejdi. Já tě to beru, pásky dobrat. Aaaa, už je to nejá. Táhni do piče odtud. Vybude klid. Včera mě říká, že na mě voláš policajti. Já klid. Jsem říkal, že to jsi sednul. Předčerejšky, je to pravda? Ano. Vidíš, že nekecám. Ten proslenej taky, Leno. Jo, já nejsem Leno, ti piča nemusím dělat. Ale jo. Životě se mi nebouchu. Ne? Maruško, musíš být hodná, nebo půjdeš pryč odsud. Jo. Tak to je? Já můžu jít na to, já. Dobré. Tak jestli to, tak tady můžeš nechat klíče, jestli tam nebudeš. Budu, já si zítra sem přijdu. Mám tady věci plno. A ještě dneska nepůjdu. Počkám si na Aleše. A Marcel ti to stál předina, jak to bylo. No Marcel se ani neleze. Každý ho bolzuje. Policajti voláš. Běž! Běž! Já tě zabiju, když na to přijde. Jo, díky, my jsi... A seděl. V životě se mě neuhodil, kurva. A díky, my známe. No, tak já vím. Co? V životě nikoho neuhodil. Bouchnul se mi. Ne. Nic. Já mám na to svědky. Žela Marcelovi napsala, že jí Libor vyhrál holí, že jí dal, jo. Že jí hral. Nic. A všude za pičovinu. Nic. Seděl a žal na ní. Takže... Jo. Já jenom křičím. Jo. Se rozjíždí dobře. Na pana Beránka taky křičím. Že? Ano. Zbiju tě? Ne. No vidíš. Jak jsme hráli, OK? Nevím, já nevím. Jsi rozsvičenej? Jo. Kule, ty máš hned svaly. 15, 20. Ty máš svaly, já mám čaj. A na nohu. Proč jsi? Nevím, jako já nevím, co vy tady děláte. Musí jít pryč, nikdo jí neubližuje. Ta bud, bou, ne tam. Prachy bo... jsem ti dal, prachy. Víno jsem ti dal od KDLC. Nedal mě jen korun. Chceš peníze? Já ti dám, já jsem ti vzal jenom jedný cítí kávo. Bum. Zítra Berelové. Já vím. 2x4800 ČD. Kolik? Takže to je... 9627 kg. Musíš se s tebou domů na něco? Na co? Na triko, takový nemám. To ti dodám. Ale když jste dobrý, takovýhle triko si můžou koupit jenom lidi, co byli odsouzeni tam. Já jsem byl odsouzený. Když si ho koupíš, tak já to jsem. Teď už nejdu. To bude zbytečný dávat nějaký trika. Ne, já mám trika ještě plno. Ale s límečkama to nesvátí. Hele, já ti dám love nějaký. Kolik chceš jenom? Ty se zbytečně rozčiluješ. Ale ty víš, že to je pravda. Hore, máš tady poslední 1200. Většiný stačí. Má na malé. Byl jsem jí nebo něco? Máš tady 700, jo? Seděl jsem jako moc svědom. Byl jsem u toho. Máš tady lístky. Tam se, byl jsem jí nebo něco? Ne, že? Ne. Mám na to svědky, že jsem jí neudělal nic. Tady se ti spolu domů. Jo, akorát se mi nadával. Tabáky. Máďos, já jsem jako nadával, že to je kurva udavačka. Dones do placu. Dones třeba ty, ne? Ty placáky litrový, aspoň dvě, ne? Jak se napíjí. Jaký? Tady jinde, ne? Láďos, já potřebuji... Rumáka. Láďos, vodky. Já potřebuji... Opila. A ty kona ti udají? Tam nemáš polívku houbovou. Čichopat, když přijde u mě jako hubeněoura, tak bude na mě. Budeš mi dost? Nebo ona ti dá polevku? To je za... Když jste donesl ty dvě litrovky v tom papíru, tak se jí nalil taky, ne? To bylo odstav. Po hladu. No, krabicák je. Ty máš na tu kusku. To mám zakázat. Jsi špinavý. To mám zakázat. Co, nožík? Kde se zválel? Takhle, taháš něco rukama, chápeš? No, chceme. Jako práce, chceme? To nevím. Helíme. Tam jsou chvíli utělky, já bych si vzala to. Tady mám klíč. Když jsem ti dával teďka utěrky, ne? Ty to máš celou bednu utěrek. To je utěrky. No a to, co to je? To je utěrky, to je čeština zas, to je utěrky. Jinak se říká, to jsou utěrky. No,
To není. Jsi tu kurvu za starou. Ale jak jsi začilovala, vole? Já ji znám, jak tady jsi kurva. Nevím, nerozumím česky. Ne, tebe jsem tam. Prosím. Nerozumím česky! Myslím, že je nuzí. Je to na stole? Ale tak to jsou dvě cigarety. Jo. Yeah. Děkuju. On nahrával. Láďos, můžu pozdravit psychopata? Jo, on tě pozdraví až včera, neboj se prej. Musím být ráno, ne? Prosloženku. Jo. Já ti dám ještě 200. Jo? Musíš ráno. Aby skoupila tabák. Kam ti to kolik? Kam ti to kolik? Máš mi tisovku, tak u nás zítra bere 10. Tak ale já, jaký víno přivezl? Na 10. Prosím tě? Dones, dones ještě dvě, ty dvě kraviny a já jdu s tebou. Ne. Ale jsem ráda, měla bys vás natočit, měla mobil. Kolo, proč budeš točit? Já bych to mohla napsat jako spisovatelka. Nejsi policajtka. Tak to musí zabít takovou lepší. Co to řekla, že jsi spisovatelka? No, nejsem. Tak to si pořiď hodně velkou knihu. To říkám. Právě velkou takovou nevím. Nebude z kolik stránek? Biblí. Takový 15 tisíc stránek. Četla jsi někdy Biblí? Četla jsi někdy Biblí? Četla právě, že co tam píšou? Lásku. A ještě? Odpouštět, nebýt zlej nám druhým. To má hradní pohled, to dobrý. Konečně mu pít normální víno. To není tvoje víno, nesehnal jsem nějaký čím. To je dobrý víno, tady to právě. Aspoň to platí, ne? Když budeš pít, na to budu koukat, nebo? Zatím pijou, ne? Jsem ještě neviděl víno, ne? Ještě jsem ti zapomněl, že to mě tady vysírá. Já jsem tomu dělá městí. Dědy? To je pryč? Tam je. No, nevím. Ještě není v kropí. Strašný tady. Nazdar! Ty jsi tady, dobrou chuť. Děkuju, ahoj. Co děláš ty vole, takhle sám? Ty nechodíš za nima? No tak... Občas, ahoj. Ahoj, ahoj. Máš vínečko? Nebo ne, nekecej. No, nemám. Adelko, pojď sem prosím tě. Víš, dej mu prosím tě jedno to víno, krabicový, dej mu opatrně nějak. Co? Maruška? No já jdu do prdele, Maruška. To je jako... Já nevím. Věřím, že ona je taková, víš? Ona je taková spíš. Ale ne, já ji znám jenom takhle, jenom pokecu. Vím. Ale ona, když se rozjede, tak dokáže být strašná. A kde jsi? Svině, jakoby s prominutím, víš? No, chápeš? Že není taková, jak se dělá, jako tady. Teplo. Jsi nějaký, tyhle, opálený. Tady bílej a tady úplně rudej. Chceš bez strýčka chodit, jo no. Rambo. Já ona ti dá víno jedno, zkováže. Jo, Rambo, nekvákl. A co ty párky silce? Večer, jak se... Ještě ráno. Ale, really fuck. Mhm. Dobře, já se potom stavím, jo? Jo, dobře. Díky, ahoj. Ahoj. Máme 11 pár. Půjď se je ládičko a nebudete mít ani jedno. A na střeše máme už máme, Láďos, no? Už máme i žebřík. Jaký žebřík? No to přitáhnu Láďos, Láďa. Žebřík? Jo. Ládiček je číkovný. Nevím odkud teda, ale... Vy už dneska máte vyděláno, jo, Ládičku? Byli na papíru. Kolik jsi dneska udělal? No nevím, musíš se zeptat toho Stanleyho, on to byl, on je bank. To není Stanley, to je D. Nebo D. Tak kolik tak musíš vědět, ne, kilo nějaký? 68 kilo až udělali. Ne, 60, bez 8 kilo. 60 udělali. 60 kilo bez 8 kilo? To je 60, to je 60 korun. Takže 52 kilo krát koruna. Koruna? Jo, papír je za korunu. To tady hodně bylo. 100 kilo, 100 korun. Jo. Láďo, zjadu na noci a vydám se víc. Musím nabít děkámu. A máme 23. už na 0. Ale já si dokážu poradit, neboj. Ale jo, ale tak jsi bez peněz, kam? Ona má bank. Jaký bank?
Tady. Můžeš stát 7 kg? To mi stačí, ne? Máš tady 500? To mi stačí. A Aleš přijede? 60 roků. Týden si myslím, že ještě. No do konce měsíce, ne? 29 nebo 30. No, tak týden, no. Tak je 23, víš? Akorát. Zítra bere Adelka. No, vidíš. 9,5 je doma. Ale sundejte si, pane, když se mnou nemůžu. Brejle. Boleně, paleně očí, kámo. Já myslím, že jsi dostal, jo? Dneska jsem netrénoval, kámo, to jsem v práci. Chápeš? Tady si chtěl mít jak ty, ty vole. Tak běž do důchodu. Nemám s čím zatím. Nemáš čím. A co Lenoch tady? Jede pecky nebo? Může dobrý. Jo. Prej ne, prej líne jak prase, ty vole. Ale to si nevím. Stěžuje na ně jak svině. To je strašný. To je strašný. Smrt vyděšený. Jo? Jo. To nejhorší věc, co může být. Smrt. A proč vůbec Maruna na tebe chtěl volat toho policajtě? Že na ní zažval. Proč jsem ani akorát křičel. Včera se ho bojí. Víš, co jsem na ní... Nech, nech mě, prosím. Nech, musím, že ty furt vyjíždíš. Ne, já jsem by... Tak za koho jsem seděl? Za kurvu jsem dostal 10 měsíců, zbytečně. Děkuji to mě. Ona mě udala a ještě mi mlátili z poutanýho... Do karavanu dávali hlavou. A proč je tady? Já jsem že jí to Aleš postavil. No a kdo to zařídí? To nevím. Si nemyslím, že ty, kámo. Ale jo. Já si myslím, že to byl Tomáš. Ne. Marcel. Nebo Marcel. Marcel. Ale kdo dal souhlas? Neptal se si, tady chcem. Hej, ty jsi strašná hyena, kámo. Ne. Já bych s tebou měl prdel. Už je chci. Ten? Už je na vás. Kdo? Není, kámo. Už zase není, jo. Pondělí měl lástu. No. Já mám tady fotku. Farma, pondělí. Mám tady fotku od kámoše zrovna. Prostě nenastoupil to má maření, to nenavíc. A tady byl, tady je Farma, Duša, tady je jeho Farmy. Ale kdy? Je tu předevčírem, no. No a on říkal v pondělí, že nastoupuje. Dovolí, že nastoupuje. Že tam odjede. Tak? No. Jo. Tak na svým semenu. Tak ještě než měl problémy. On je na polovolnou a pak kude se dopadu být. A tak jako co s takovýma, lidma jinýho? A je přitom on je silnej kluk. No, jako víš co, já si myslím, že on si jako nenechá to, můžu ti něco říct? Jako hrát si se zadečkem si určitě nenechá. Ne, podobně. To ne, ale tam jsou jinší frajeři. Tak je jasný, že tam byla někde desná. Já jsem mu říkal, nastoupí. Na tebe malej kluk a zbědě tam. Neznáš bolest. Neznáš bolest, no, v tomhle, ale nevím. Psychopat, bych, jak se má psychopat? Musíš být hodnej líp, jo. Můžeš si zbytečný ty lidi. Já na ně seru, já jsem si pěrali, co se má psychopat. Dobrý asi, já nevím. Má se skvěle, tak je u moře, tak každý, kdo je u moře, má. Jo, on s tebou nekomunikuje. Jo? Že by se mu nekomunikoval. Tak se ptám, ne? No tak furt cvičí, víš, jako... Že na zachary je pěkně, já jsem to viděl. Tak to má být? Tak mu dám amnesty, nebudu ho mát. A i tak všichni jsou tady dobrý, ne, Líbo? Jo. Nebo kdo tě tady ještě sere? Jenom Maruna. To má chováníčku, Maruna. Tak jedu jiný, vlastně tady není. Ne. Ještě ty, ten nemůže dělat nic, vole. Je úplně, to je... Když se koncentrát. No jo, ale to je člověk, který ti nemůže nikdy nic udělat. Ne. Přece. Já jsem slabý na půl. Jo, mám že hulíš jednu do druhou. To nemáš na dlouho. To neviděl jsi, jak čem to bylo. Já jsem slabý na půl. Máš 7, jsem tady kámo 10 minut. Ale já se dělím. Já se dělím. Já vím. Tak tím případě kupal je velký tabák, že jo? Už to je dobrý, ty byl jsme mastičko nepřivezli. Nepřivezli, už to je dobrý, dívej. Máš takový whisky, ale vypadá to dobře. To je dobrý. Já si na vás vystížuji. Jo, má. Hele, ať ti koupí tabák. Vína jo. Máš. Tady ti stačí tyhle vína, ne? Ty jsi po tréninku? Nejsem, to jsem v práci, kámo. Já jsem pracoval. No to je, to se maže na chleba. Jo. Než tu mi za zádama, nebo tě si dám. A víš, co mě, já ti něco řekl, Láďov. No. Tady ty amatéři nevidějí nic.
přijede až do středu, dneska je středa. Já jsem začal ve středu. No a říká z úterý. Jo? Jsi tady? Nebo vidím nějakýho tvýho. Jsem říkal ve středu, ne? A je dneska středa? Víš, co je nejhorší, že k vám se dovolat, to je úplně největší stát. Já nemám telefon, mám ne, zákaz. Tady, vole, telefon. Není, a to má furt vybitý. Ty máš telefon? Máš nemám, telefon? Nemám. Ty? Ne. Jirka má, má ho vybitý. Láďo, oni mají vybitý. Ládíček, Petra Zubajde, to jsi ty. Já nemám, jo. Maruška Karavan, to jsem volal, a ty ten je úplně mrtvej. Láďo, já mám na tebe telefon. Jo. Ale já mám zákaz telefonovat. Já. Má Adelka, jsem doba kredit, že my tam koukáme na ty filmy a nemá kredit, jako aby mohla zavolat. Že ty data berou docela hodně peněz. Teď se musíme dívat na nějaký film Brownie. My tam to má na zavolat. Na, ty kde bydlíte spolu, ne? Na co ty se díváš? No ale já tam chci. Co chceš? Umírají zimou. Zimou? Domírá zimou. Tady všichni okolo. Ty vole, abych šel do trene, kámo, dneska. No, tak jak já spím nahaté, že jsem odkopalej. Spíš nahaté a spíš sám. Akorát, že mě žerou komáři. To aspoň něco. No a to mám dělat. Dobrý plusko, ne? Vy, neumě koupit ten zasraný biolit. No, můžu ti tykat? A dal nakupo, ale v tom jenom... A to je na hovno. A pak byl další, ještě tady byl ještě ten hodně. 68 biolitů tady byla žerou mě komářiku. To je divný, vidný. Já jdu do letňáku, tam žeru ještě víc. To jo. Ty komáři mě nesežrali, že vlastně takovou krasnou mě milo, a tě úplně hudaj. Já vím, ty se zbouchla do hlavy. No, a sama. Jo. Kdyby na mě kukla, tak... Tak jak ta se bouchala pod do hlavy. Ano. Láďo, tak jak ta u mě se bouchala do hlavy, ano. A nakonec chlasta je na kulaťáku, ano. Nikdo nebyl. Ty tam nikdo není? Už zaleděný. Na kulaťáku, to je dál o trošku. Už 14 patráků. Jo. Tenhle jdou toho Větnamce. Jo. Mireček, ten kůj. To není můj kámoš. Na záchod. Na záchod, za kakínky a se najedla si. Tady je záchod. Jo. No to furt dělá, ona si myslí, že jde ukrade. Tak to asi lidi. Ale já vidím, jestli někdo jde, ne? Ládičku. Ty jsem tady byl, se dneska za den, úterý. A byl jsem tady v sobotu. V sobotu. Jo. Měl jsi tam ty tři vína, nebo ne? Nebylo tam nic. Ale... Já bych to viděl na pana Beránka jinak. No, já jsem tam nebyl. Určitě mu někdo něco vzal. On něco vylentá i s tím dým, oni si to nepamatujou. Ale jestli to byly krabičáky, nebo to nevím. A ty konzervy, jak jsi tady měla takový? Ne, opravdu ne. A můžu ti něco říkat? Láďos! Takhle jak to vidím. Láďos! Můžu tam neměl víno žádný? Ne. Láďos! Když jsi přišel pamatil jsem to peníze a že jsi říkal, jo, tak je paráda, ale jo. Už to měl to tam! Nebo... Oni to vychlastali a oni ne... Láďos! Znáš tu... Ale nechci z někoho toho... Máš, znáš Dominiku z Rakouska? Tu Dominiku z Rakouska. Neznám. Neviděl jsem nikdy. Nevadí, ale slyšel z něj. No, jo, jo. Demence. Taky je, no tak on za to nemůže, ale že jo? Já to tomu, my mu tam kradem vína, jich máme dost. Ale to je, tě, kdo máš litru, vole, že nevíš, co si má nějak dělat. Ještě ji rozdávám, ty vína. To je dobře, ne? No já nejsem lakota. Vidíš, to je, o tom to je? O tom. Ty se tady nebudeš sedět v partě, vole, a oni nebudou pít, a ty budeš pít? To se nedělá. Jsi lakota, ty, nechceš mi dát triko. To jsem taky dostal, kámo. No, po. Kamaráde. Přeložíš mi, co máš napsat na tom triku? Nic, to má jenom kriminál. No zas? No tam střílíš pistoli. Taky. Bum. A i nožem jako. Já, nelože ne, mám zakázat. Jo, mě sebrali všechny. A ty jsi byl kolikrát? Sedmkrát od sezóny, ne? Už taky, už taky. Jako přijde mi to divný. No a zle. Víš proč? On si dělá jídlo, kámo. Dělal si brambory s česnekem. No to je oboj. No ale že to je hezký, ne? Je. Hezký česky. Dělám. Už jaká je nejhorší? Rána, česká facka. Přes ucho? Jo. To je nejideálnější. Tady pěstí, jenom facka. No tak se to dělá.
už jsme si potýkali teda. Ano. A je hodně libo. Takže ti můžu říkat rád. Není, že ano. V ten den, kámo, když jsem odjel, vzal tady píčoviny. Mám i video. A kdo si nám přijela, vole, ta, zastá. Vole, jak se jmenuje, ta, vole, s tím Iggy vyjebaný. Moňa. Ten má... To je úplná jítrnice. No to je, no. To si kámo, proč sem lezou, oba dva. Ne, už nepřijde. Ale tu Moniku mám docela ráda. Jo, ta se úplně změnila od té doby, co je s tím Kašparem. Jo, ona je s tím kamarádka, je, říkala. No dík. Ale Monika zasouvací je... kamarádka. Jednoduchý, ne? Teď si zamrdalo po 5 letech. Kdo? Ona. A že zrovna s takým malkáčem, víš? Jakože... A je to Sparta na Pražák. Je to kreten, není to povedaný Pražák. Já potřebuji, ale už to nezapomněl, a potřebuji ten... Máš tam jenom 7 kg tam. Mě to nezajímá. Ona se se mnou nekamarádí. Má jenom 7 stolek u sebe. A já vím, co má, co nemá. Vy si všichni myslíte, že jsem debil. Ale to nelíbo, ale když jsem tady byl kámo 20 na tím, to má si dozvíte takhle. To bude můžete. A bylo takový. Jiný, já víš, Láďo... Ty prostě kup mezi partí. Láďo! Máme tabáko. Však to... Kolik to stojí? 68 korun. Jako myslím 600? Nevím. Kolik stojí toho? Nevím, to mě... Ale jak velký? To mě vždycky kupí. Ale malej čiči... To je 150. Malej čiči skoňa stojí 170. No oni to zdražili všechno, vůli těm Ukrajincům. Tak to bude hodně, to tam velký bude. To máš takový 600? Jo, to mi kupuje. A máš tam na? A kolik je ten malý tabák? 20 retek? Když budu... 50. Ne, to, 50. Ne, to udělám z toho 180. No ty, prosím tě. Já umím balit. No já bych ti donesl tabáka, není, vole, tak jak se to můžu udělat 180? Ty neumíš balit, on roztrhá 4 papírky u toho. Stává se. Hodí cigarety. Já to udělám najednou. Ale dražší, jo? To. No cigarety jsou dražší. Jo, ale se nevyplatí cigára, vždycky tam má. Jo, jako k vám se určitě nevyplatí, to je máš v autě. To 30 nebo kolik tě vyjdou. Jo, 13. Víš, co mě Láďo říkal vždycky můj nevlastní syn, já jsem mu vypoval 8 let. Tati, no stres. Vyhodíš to, ale? Kolika ty o to bylo? Je. Ale myslím si, jakoby víš, datum. Datum. Nebylo třeba 3. nebo něco takového? Tak je 23. Takže si myslím, že třeba 6. nebo 5. Měl na měsíc. Ne, 3 týdny. Bylo 3 týdny. 17, 21, dneska 23. No, tak to 3. No. No. A ty jsi, vole, udržíš celý důchod, kámo? Má padák. Nevím, ale jsi ztratil důchod celé. Má padák. Ztratil důchod, nebo ne? Nemá, máš ještě dobáček, ne? No, tak to je 5, jo. To stačí, nech to tam. Co jsou 2? Počkej, aspoň dáme, jestli máš ještě 20. Má tam být. No jo, nevšak. Po co měsíce asi. Já tam mám dva byty, vole. Já ti dám nepoužívat. Jo, ale vám to chybí to je, vole. Kdybych měl dva, tak to nebylo špatně, ale to je tak štěstí nemůžu. Láďo. Dejte peněz. Láďo. Ale zase vyplatí, no. Jsou investovaný peníze. Padla má hned. Neublížený někdo. Má to nepřizná, víš? Ne, já to nebudu, to je jejich. Ne, to je ještě. To je zřešit nebudu. Já jsem si pak boukal, nevím. No jo, včera nezda zítra. Já si myslím, že bude dobrý chlíp, který bude nějaký tam. Já jsem si pak boukal. Mě mlátí beránek, kůl. Ale kámo, nedáš prostě pěstí na takhle. A proč by dával pěstí na první místo, ty vole? Jsi tu beránku, skrkole. Že to bolí? Už dáš pěstí přímo do těla, vole. Já vím. Ne, právě tam to nebolí. Myslím si, že ona je hodná. Je. Dala vám peníze, ty vole. Se cení, ale on jde pro vodu, ty vole. On nemá peníze, teď. Na Juru nemůžete říkat nic. Chodí jdi pro vodu. No on půjde s ním, ne? Ani je Radek. Ne, teď to dělá před tebou, aby byl nejlepší. Říkáš, já jsem hodná holka. A s tebou nemám nic společného. Jo, travuj furt. A vy byste přitom byli taková dobrá parta, ty vole. Ty jsi takový vybuchový hrozně, kámo. Ty musíš být takový šéfik a to není dobře. Ne, musí být chování. Jo, tak musíš taky to chovat. Víš, koho mám nejradši? Koho? Kuhu. Máte tady strašně komáru, ty vole. Já vím. No, a bude ty jdeš pro vodu? Tak počkej, já půjdu s tebou. Repelent. Repelent, daj mu. Tak ti koupí, ne? A je to musím připomínat. To stojí 50 korun, nebo kolik to může stát? 70. Co je ládíčku, jsi nějaký divný dneska. Unavenej už. Máš tam vínečko, nepiješ. Ty taky piješ víno, ne? To ne. Tady, slečna, piješ víno, ne? Kdo tady nechasta? Jediný já. A Rumíka nemáte vlastně? Mám. Ty
Máš schovanýho Rumíka. Nemám. A tady to co? To si nebudete rozebírat? To spál, vole? Ne. To co jde? Tam ne. No tak to není jenom pro ně. Já vím, že ne. Až si to, tady, si to rozeberu, já tam mám věci pokokot. Nejsou počúraný, nic takovýho. Tak mě přivez, vždycky přivezou fanouci. Bylo to ve sklepě, tak to já můžu se přikrýt s tebou. Výhled je hodná na mě, že se můžu přikrýt. Já si tam budu mít tam kilo. Už to mám, už to mám zařízené, že se můžu přikrýt s ní. S kým? To mě řekla. Ne, to bude. A mě to teď řekla. Ty kopne hlavu, ty vole blázni. Ale ty, tamhle. Já bych. To by bylo z výsledky. Nemá kůl, že máš takový svaly, ty máš tady, já mám čáry. Má ještě spodek, kdy ti dal. V životě bych bude ublížil. Viděl jsi mě boxovat? No to dobrý, vypadalo to dobře. Jo. Tady víš, koho máš na starosti? Koho? Tebe? Ne. A koho? Já mám ožralníka. Jo, takhle. A on má lesíčka. A víš, to... co mě tady řekli, že psychopat nemá na lesíčka. Já. Jo, to si čet, co dal lesí vole na toho? Jsi to neviděl? Ne, podívej se na to. Jo. Takovou krevinu, co ho tam dal? 70-kilovej idiot. Co ho tam dal? On je rychlej. Ale dělá MMA. A, ne, dělá MMA. A psychopat je blbej. Já jsem ho viděl. No a co, psychopat neumí nic, jo? Ne, to nikdo neřekl, ale dělá MMA. Tam, jo? Ty děláš co? Co tam dělal, tak to bylo zajímavý, no. Ty děláš box? Ty bys ho nesundal, lesíčka? Myslím si, že určitě ne. Ale jo. Jo, prosím tě, a kolik stojí ten box je... třeba na měsíc? 68 korun. Jeden trénink mě stojí třeba... Dívej, Láďos. Ne, jeden trénink. Láďos! To je jedna hodina. Když dáš 70-kilovýmu, 110-kilový chlap, když mu dá ránu. Když se k tomu dostane, kámo. Dostane se k němu. Já jsem ho viděl, přikopat taky měl nervy. Ale ty to můžeš mi, kámo, jaký chce. A on umí taky kopačky. Co to? To bude napsal, že... Že zbejde a vole tu pravdu vymlátím. Jo, to si, jo, to jsem vyzval. Až všichni ty komentáře, tady ti Lukas tak dostane, co dělá. Ale myslím si, že Lesíček jako sílu. Nemá, a to, ne, on je rychle akorát, rychle. A psychopat je taky starší. Psychopat je jiný. Já jsem ho viděl, říkám, představuj si Lesíčka, je, jak to lítalo všechno. Jakoby, ber si to tak, že něco jiného je bouchat do pytle a do člověka. Ale 110 kilo? A 70 kg. Dobrý, jak má 100, ale Lesíček má 70. Tak kdo vyhraje asi tak? Já? Asi jo. Tak jak kdybych já řekl, že tě porazím. No. Nevím, jenom vím, že prostě koukal jsem na Lesíčka. Nevím, neprohr... Není špatný. Já olejáře porazím, no ožrálníka. Jo. Jo. To byl dobrý zápas. Jo. Proto sem nepřijde. To byla dobrá sranda. Nechce se ukázat. Nespíš on to posral, jak šel s Lesíčkem sem. 7 vteřin. Chápeš? Je, aj ty komáři, zabijí. Ale ty kolení košly jenom o prachy, podle mě. Z čeho? Kolik jsou to kilo? 50. Nevím, 50, 100 tisíc. Ale my jsme sadili víc. Protože tam přijde, dostane 3 granáty. Já dostanu 100. Tisíc. A Aleš dostane 300. Já si myslím, že by bylo víc, ale... A kdo to, kdo to zaplatí? Já určitě ne. Clash of the Star. Jo. Proto se platí tolik peněz. Já vím. A já jedu do toho teď. Do Dubaje pojedeš? Ne, jak se to jmenuje? Praze. Outu Arena? Ne. Zaměrně. Tak jak se tam bojuje. On dostal kokotem, pardon. Víš, kdo dostal? Vemla dostal na pičo to. Dostal? Dostal, no já. Asi dobře. Jak se jmenuje? Pan Kincel. Ano, Kinco mu nandal. No jako to vypadalo krásně, nebo? Jaj, Kinco. Za tou chvilku seděli, bude na příjemu a koukali jsme na to. Až, až předtím kole, ale. Dostal dobrou, no. No a to mu stačí. Jako když, nevím, si myslím, že to bylo pare na pare to vítězství, ale no, to je jedno. Tam to je na rozhodčí. Tam je Vemola, furt jede to samý. Jo. A jedna to samá taktika, to je prostě nesmysl, to bylo. Ale učí rád zase, chápeš? Ale Kinco je Kinco, chápeš? To je trošku jiná hora. Počkej, a teď ti dám těžkou otázku. Kdo to posral, když psychopat bojoval a ty rozhodčí to posral? Já jsem přesně ten zápas viděl, jo. Sázel jsem si na ten zápas a pan náš psychopat mě prohrál peníze. No ale kdo to posral, že mu tu nohu skurví? No to jo, tak to asi patří k tomu jako souboji, víš? A že rozhodčí byl jako blbec. Už mi tu pistole to zase postřili tak.
Pane Láďo, můžu vám týkat? Týká deset ti můžu. Děkuju. To jsi přežranej. Co bych jde, jsem měl sušenku jenom, kámo. Kdyby stačí, já taky ne. Vy mě nechtěli najíst. A proto hubnu. Ty nepotřebuješ jíst, kámo. Jsi hubenej, no? Ale já trénuju. Ale jsi hezky opálený furt. Ale bys to chtěl vyměnit třeba ponožky, kámo? Tu mám. Nejsou čistý. Dneska jsem si dával, já jsem tady spadnul. Kámo, já nemám na hlavě. Říkám, že tyhle ponožky jsou v sobotu, když jsem tady byl. Ne, dneska jsem si dával čistý. Ne, dávala ti to, já jsem ořevala to maso. Jo, jak jsem to udělal. Já jsem udělal to nohou, že jsem se otřel, víš? Jo. No, říkaj, že jsi špinavý. No nemáš to zhospice. Já se nebudu vysíkat, protože ty bys se zrušil, ale to špatně. Uka, my se, na tebe rádi podíváme asi. Ty to viděl, no, jsem namakalej. Ty vole, ty máš cejchu. Nebo lásku, to bude v pohodě. Já jsem se hezky opálený. Já vím. Ale jak se tě ta čistota hezky drží o tom moře ještě? Jo. Uh-huh. Já se meju, nebo každý den. No meješ. Ty se utíráš, no. Já byl včera kapesníčka. Ty jsi, vole, vodu. Zítra jedem. Kámo, ty jsi předtím vodu neviděl třeba, jak ještě žila Monika, tak jsem viděl vodu třeba 2 roky. Já se budu hádat. Ne. Tak to je realita, kamaráde. Zeptejte. Ty jsi třeba 2 roky se utíral jenom u brouskama. Zeptej se tady mýho kamaráda, kam jdeme zítra? Na deňák se vykoupil. Na kolikátou? Na 8 ráno. Už to mám domluvený. To je dobře. Prchá. A pátek jdeme kam? Ty to máte důkaz? Neurologie, jo, pátek. On potřebuje travolky. Ne? Já bych... Vlastně na ducho, trojka. A neurologie. Když mě tam bude, jak tam přijdu. Ještě, že máš kámoše vedle sebe, který půjde s tebou. Že mi to slíbil. Jedině dodržuje plán. A zítra dostanete důchod vlastně? Tady. Huba? Taky rozdělí, prej tady dluží sleče peníze nějaký. Huba? Říkala? Ty si počívala? Huba. Tady dluží prej 800, mě říkala. Já? Komu dluží? Jo, ti tě... Láďo, co jsi řekl ty? Že tě dluží 800? Ne. No? No, nic nevím. No, že prostě ti nechce být nic dlužná. Ale... Jsi kupal... Váří. A délka je hodná. Je. To je neznám, kdo to je. Je hodná, ale... To je hodná. Nedává ti, co potřebuješ. Můžu si vzít za tebe jednu cigaretu? Jo, vím si je. Hlavně no koupi... vím, že mě... A ty dáváš? Hlavně, ať ti koupí tabák. Dává ti? No mě dá, no. A to by určitě ne. Tam máš tam za domů. A už jsi úplně jindy v řadě. Když má krámy, tak asi těžko. Ty to taky, máš mám červenou tetu, vole. No, ne, teta, no. Usa. Mě říkal... Ty jsi byl zlej, kámo, v sobotu, když jsem odjel. Na koho? Bylo 4:30. Na koho? Ty vole, co se tady dělá? Já ani nevím, ani na každý podle zásluh. Ne, někdo o ně volal, někdo. Mě to úplně jedno, kdo ti volá. Někdo by ti volal, tak je Maruna. Jo. Ne, volal, Aleš ji někdo psal a on ně volal. Dívej! Tak to bylo. Láďo, musím to říct, jak se chovají ke mně, tak já se chovám k ním. Ty se chováš taky prase, kámo. No a ty občas, ne. Občas, ne. Ty mě chceš furt. Já jsem na tebe hodnej. Ty mě chceš furt máť. Realita může být jiná, kámo. Už jde huba kakinky zas. Zase? Furt. Oni si stěžují, kde je oběd. Za jak dlouho bude? Za chvilku bude oběd. No polívka ne, dobrá. Houbová, kámo. Hříbková. Ládičku, jsi dneska nějaký takový toho divnej. Láďo, to je z výslovu, ta polívka. Jo? Je. No, a když jsme u toho, Eduard teda malý. Jo? Já to mám na bolest, já nemám na bolest nic. Máš tam to, vole? Co? Nemám. Ibuprofen, nebo jak se jmenuje? Nemám už. Už není? To bylo včera, ne za zítra. To jsi mu dala paralelně, to mu to ukradl. Paralelně na pocení. Jenomže někdo ukradl někdo taky léky. Ten nemá takovou, jakoby to, viď, po tom víně. Slíbil jsi mě to, nebo ne? Slíbil. Ale já jsem na to zapomněl, kámo. Ty nemáš v autě, jo? Ne, to není paralelně, ale... Jsem ho bral, vole, 4 dny, kámo, já jsem byl úplně hovnek z toho. Zálu, vy to neumíte. Úplně mě to dalo, úplně do takových nesmyslů ty prášky. Já vás do toho zasvětím. Tam jsem necítil vůbec nic. A vidíš? Celý tělo necítíš. A to je ono. A ještě, když si do toho dáš tohle, tak to musíš úplně... A to je ono. A já tě udělám, je to úplně jedno, jestli mi nedáš, já zítra jdu doktorce a tam mi dá. No mi to je jasný, že proto tam jdeš taky, že jo? Ale tak, když dostaneš hodně, tak si to vezmu k sobě. Kolik jsi dal peněz a potřebuji na líst?
700. Vystačí. Nemám drobný, musím to být. Koušou tě komáři? Jo. Tak se nám máš. Jdeme, do piče. Hele, tak mi dám čus. Tak jo, Láďo. Láďo. Co? Čau. Ještě kouřu. Počkej, zítra je úterý, ne, dneska je úterý, středa, čtvrtek se stavím. Ještě koušou komáři, tak se nám máš. Já mám dobrou krev, kámos. Čus. Děkuju, Láďo. Jo, jo. Pozdravuj psychopata. Jo, jo. Hele, diádu já musím mít a stavím se, jo, potom ještě. Dneska ne, ale nějak to víno máš. Schoval se, dobrý, tak čau. Nedělá ti tady nikdo nic. Nedělá ti nikdo nic tady. Nedělá ti tady nikdo nic. Nevyhazuje tě nikdo odsud, nebo tak. Ne? Dobré, tady by něco, tak mi to řekneš, jo? Tak ahoj. Čau, čau. Jdem tady. Nejhorší chalupa, vole. Nejvíc špinavá, smrdlavá chalupa. Oh, bože můj, ty bíče. Strašný. No, tak Maruška dneska. Oh, dneska mě nasrala, nebo naštvala, nebo rozčílila. Takže bych ji odsud poslal hnedka okamžitě do dávnej chloviš. Takovouhle bábinu. Takže to je, nemá cenu asi řešit. Liboros taky, to je jitrnice, která... Nevím, tohle musí asi Aleš vyřešit. Já asi nemám jakoby poprávnění tady někoho vyhazovat. Nebo někomu něco asi říkat, protože... Nevím. Úrada provodu. Nevím, jestli to je kvůli tomu, že jsem tady, ale myslím si, že to je dobrá práce. Myslím si, že to je dobrá práce. Z jeho strany aspoň teda. Se podívám, jestli tam nemám aspoň kilo. Že bych mu dal stovenku aspoň. Ať si něco koupí. Co je zasranej, ty vole, co s tou poser. No, uvidíme, dneska je úterek. Asi ve čtvrtek se stavím. Nebo zítra, než si dali proti Tramali, tyjo. Přemýšlím nad tím. Ten, když bude mít platíčka, tak to bude tady v prdeli to. To bude úplně laj. Tak uvidíme. Já se podívám, jestli nemám drobný, že bych ti dal něco. Venku. Něco si kupte. Máte aspoň pro sebe, víš? Dobré, hele. Tak se měj. Kdyby něco, tak volej. Dobrý, tak čau. No, co to je? Klobouk dolů před Loďosem, děkujeme, bylo to krásné, výživné, nicméně co k tomu vlastně jako dodat ti. Dý tam je v ústraní, to vidíte, zřejmě se obává, nebo se říká malička tého, Maruška tady mi odešla, ale že počká na mě, že půjde na ledňák. Mezitím samozřejmě i kontaktovala Noříše, že by u něj ráda přebývala, což zřejmě asi nedopadne z jeho strany. A víme tedy mi třeba i Maruška, jaká na ní byla v Jackhouse, byla velice prchlivá, hlavně když jí chtěl půjčit na aplikání. Nicméně, Laďos tam vlastně půjde ne dnes, což je středa, ale již zítros a dneska, a kdyby říká Marička, ty si budu nafasovat tramálky. To bude vynikající. Takže uvidíme, zda se Huba rozdělí s Lovakosema, ještě vlastně Lotrandová žena Zubejda tam nechala nějaký prachy, pak je, že ji hubové vracet a tak dále. Teď už úplně v tom nevím, jak to přesně je, ale tak nějak to bylo. Že má důchod, dávala jí tam prachy na jídlo, ale pak to chce vrátit, nebo nevím. Údajně zase má telefon nebo kredit, úplně přesně z toho nejsem
mudrc. Takže to je toto mi a zátra si tím dozvíte vlastně 4, 8 a drobný krádě, skoro desítka. Teď by měla živiti huba nebo desička, když vlastně on ji živil. Je tam posledních 500, to zřejmě, uvidíme, jestli zátra padne, co se tam stropí nebo nestropí, ale Maruška za mě není důvod, aby odcházela, ať si to trošičku nebo se čeká, Maruška ty užive. Jakože se jmenuju, jak Maruško? Kopat Bejr. Ano, Maruško, máš pravdu, jsem psychopat Bejr, nicméně mě napadlo. Výpravost ve složení Maruška, D a Ládíček. Komu by z toho praskla v palici cévka? To je logické. Librosičku a malička tý horší by bylo, jestli by náhodou nevzal do ruky sirky nebo zapalovač. Asi tušíme, jak to bylo se starým baráčkem MPR. Ončo? No? No, co to je? Ani, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.